vás vítám na dnešní přednášce. Jsem rád, že naše pozvání přijal Jirka Sádlo z Batenského ústavu v Průhonicích a předávám mu slovo. Děkuju a až to bude skoro hodina, tak do mě rejpni, kdybych se náhodou rozkecal, jo? Vážená učená společnosti, ono to je celý tak, že když jsme to s Karlem vymýšleli, že tady mám nějak recyklovat v košatější formě, co jsem říkal na botanospolové konferenci, tak ještě nevyšel katalog nepůvodních kytek, zatímco teďka už jako vyšel. Čili tehdy jsem ještě měl možnost tady dopředu jako lemcat o jednotlivých druzích, jenže to je blbost, že o těch se teďka už tam normálně můžete dočíst. A byl by nesmysl, abych to teďka kopíroval, ještě si klepal na ramínko, jak jsme to s Piškem a ostatníma krásně vymyslel. To je první poznámka. Druhá poznámka je jako těmto všem lidem se děkuje, jo, protože jsou mými milými kolegy a spoluautory tohoto povídání, aspoň do té míry, pokud v těch lepších věcech, v těch horších doufám ne. A třetí poznámka, jo, takže prostě těm všem, kdo jako takhle jako prostě v té botanice nějak jako makáte, tak jako velmi, velmi děkuju, páč, bez vás by to nešlo. Třetí poznámka je taková jako politická agitka, velmi jemná. Bavil jsem se i s mojí ženou a s lidmi v hospodě, jestli v předvolební agitaci zaznělo slovo krajina nebo příroda vůbec. Jo. No, jediné, co bylo, že jeden z těch jako lídrů, aby jsme tak řekli, tak jako sám řekl, že jako je to jako jeho docela jako dobrý téma. Jo? Řekla, já to slyšela. Ona možná taky. Babiš to nebyl. Ale prostě jako, že to není for těch politiků, ale těch redaktorů. Jo? Prostě najednou jako nějakým prostředí. Jako můžeme lejtky a jen do Bečvy, jen to poslyští. Jo? Až máme jiný témata. Teďka teda radikalizace. Flóry. Celková témata jsou tato. Obecné odpovědi jsou tyto. Jo? Důležitý je tam slovo antropocén, důležité je zmatení národa. Prosím tě. Ano, co mám udělat? Já musím tady jedle. Já si k tomu sednu. Nebude ti vadit, že budeš sedět. No nebude mi vadit. Prosím tě, já už jsem stařec, stejně bych si za chvilku sedl. No, dobrý. To, jen mě klidně takhle kučíru, já na to nejsem háklivej. Já to mám doma taky. Takže to jako tamti to úplně vepředu, že jo, ty běženci a sluhové a tohleto, to jsou samozřejmě nadávky. Teďka zrovna jsem si přečet, že přesně převčinem před 45 lety vyšel legendární článek v Rudém právu Stroskotanci a samozvanci. Jo. Tak to je přesně tenhle ten případ 12.1.77, jo, který byl jako prostě proti chartě. Taková jako velmi popuzená reakce. Všechno se zkrátka tak nějak mění. Jak to měnění vypadá, vidíme tadyhle na historickém schématu. Když se jenom podíváme na
počty druhů. Jo? Podle velikosti písma uspořádáno, pravěk až ranej novověk, skoro nic se neděje. Ani ten Kolumbus do toho tak úplně jako nevnes nějakou, jo? To si vždycky říká, že se kopírují různý španělský a anglický knihy, zatímco u nás se fakt jako nějak jako, jo, Rudolf II. Ten možná o nějakém Kolumbovi něco zaslech, jo. Ale už jako v Nerudově ulici se jako nedělo nic, jo. Tam žádný Kolumbus, žádný takové hlášky nebyly. Jo. Zatímco teprve teda od té rané moderny, čili nějak teda těch 1800 a dál, od první průmyslové revoluce, začíná hukot, který se od té doby stále zvětšuje až po teda těch skoro 10 kytek ročně, čili 100 kytek za století, jo, což je teda teďka s nějakým teda předpokladem do budoucnosti. Jak to celý vlastně je s florou, samozřejmě flora se, jak všichni víme, obohacuje, neochuzuje se proto, že když nějaký původní druh vychcípává, tak vždycky jako přijde hodnej a chytrej ochranář a zachrání ho. Samozřejmě zachrání tisícinu té původní genetické variability, jo, ale aspoň teda takže je to skoro na úrovni takového toho vycpanýho vakovlka, jo, ale aspoň teda ten druh je nějak jako teda sám o sobě zachován. Toto platí v makroměřítku. V mikroměřítku je situace daleko strašlivější, aspoň teda z běžného pohledu, protože tam jako opravdu ty populace mizej a může za to zkrátka ta nová doba. Úměrně k tomu se patrně začnou navyšovat počty druhů v červeném seznamu. V červeném seznamu je, myslím, Melica ciliata, nějaká ta čtyřka, že jo, Melica transylvanica. Teďka, jak jsem šel z nádraží, tak v Jeronýmově ulici z těch permakulturních záhonů, takhle podél celého, krásná populace. Ještě tam taky byla taková ta stypa, který my říkáme nasela tenuissima. Ta tam leze taky, ale ta Melica. Jo, a teďka rovnou už musím hřímat a teďka prostě přijde někdo a napíše do Pladiasu Melica transylvanica České Budějovice střed. Jo? Plus minus 500 metrů. Od té doby to tam straší. Nikdo netuší, že to je nějaká, jo? Prosím vás, je opravdu prostě potřeba tyhle ty věci velmi pečlivě s celým kontextem napsat. Já si dokonce myslím, že u některých autorů je to i jakési čtveráctví. A ty budou, komu tam rostlo, no, tak jsem to tam jako napsal. Jo, tak, teďka tohle to je ze současné Ameriky letošního léta a letošní zimy. To je ta radikalizace. Stejně jako se radikalizuje počasí, tak se radikalizuje i flora, podobně si to můžeme představit. Radikalizace spočívá v tom, že z okrajových ekelhaft jevů se stává mainstream, z mainstreamu se stává zoufalá periférie. Podobnost je i v tom, že to poznáváme podle těch jako velmi nápadných jevů, zatímco ty plíživý ty nám velmi často z logických důvodů unikají, od toho jsou plíživý, aby unikali a tak. A někteří jsou reálně hrozivý, nebezpečný a někdy jsou to jenom takový jako indikace, že se něco děje. Jo, ale samo o sobě to vlastně jako nemá příliš velkou. No. Takže nyní nastává
nová doba nastala někdy, tak já bych řekl, až jako okolo roku 2000. V 90. jsem si maloval, že už, ne, že už nastala, jo, tím, jak prostě čas oponou trhnul, ale vlastně, když to teďka jako vidím zpátky, tak teprve v okolo roku 2000 totiž například naskákaly takový ty velký řetězce typu Hornbachu. Jo. Teprve tehdy začala vymizely poslední zemědělský, buď to družstva, anebo malý farmy, teda, jak se dneska říká, slovo sedlák je prokleto, toho starého střihu, jo, čili teprve vlastně ten rok 2000 udělal jako tečku za tou tradiční kulturní krajinou, do který teda tu socialistickou klidně ještě můžeme počítat, sice v nějaký jako takový jako podivný formě, ale je pořád to ještě bylo. Teprve tehdy, teď zkrátka začíná antropocén. Jak jsem si to googloval, tak většinou se o tom píše slovy alarmistickými na webech českých i zahraničních. Pouze občas je tam něco jakž takž jako smířlivýho, jestli to jako smířlivý vnímáte, já asi jo. O co tam jde, celý to vymysleli geologové jako anekdotu. Vymysleli to, hele, ono vlastně, jo, kam kopnu, tam je nějaká navážka, jo. Čili dneska vlastně už ten člověk je fakt geologická síla. A všichni řekli, no jo, ale to není sranda, to tak opravdu je, jo. Teďka ten antropocen, v čem teda jako spočívá, já nevím, jak moc to slovo je už jako tady profláklý, ale třeba, já nevím, na architektuře, kde přednáším občas taky, tak tam jako profláklý vůbec není, tam prostě vůbec nic takový jako neznají. A to není jenom proto, že jsou to tupci, jo, to je jako z nějakých jako širších těch. Někdy ani tupci nejsou. No, o tom antropocén. Klasický, vlastně tím mizí, co pak o to, že se něco děje v krajině, nebo se něco děje i v interpretacích světa. Klasický bylo, že byl člověk a příroda. A teďka se řekl, jestli jako spolupracujou, nebo jestli se perou. Teďka ty jako takový ty ekologisti měli takový ty úplně jako pomatený a do střední Evropy se nehodící představy, že čím víc přírody, tím méně kultury a čím víc kultury, tím méně přírody, takže to je něco jako já nevím, jako myši a sejra, jo, čím víc myší, tím víc ten sejra ubejvá, takhle, jo. A to je samozřejmě blbost, to funguje občas někde v Brazílii, dobře, ale celá historie střední Evropy, což konců tady vidíme i na našich lupatých přátelích, je právě jako v prostupování těch dvou prvků. Vemte si, já nevím, že jo, pes má teda vlčí hardware, lidský software. Bělokarpatské louky, tak velmi velebené, mají opět jako naprosto přírodní, glaciální, periglaciální hardware, to jsou ty druhy, které jsou hluboce reliktní, že jo, a k tomu je ten lidský software, pak když to nesečeme, tak nám to zaroste. Na to se vždycky nachytá nějaký ekologista, to je takový dobrý test na ekologistického uála, jo, uál je intelektuál bez intelektu, že během 5 minut mu to začne tak jako šrotovat. Ale to bys vlastně, já mám takový zlepšovací návrh, že by se to všechno nechalo zarůst. Protože to je přirozený, ty. Jo? No dobře, tak tam budou prostě ty bučiny, že jo, pod tím jako 4 dymnivky, nebo a 1 kyčelnice a nahoře 7 hlásek. Jo?
A tohle to se mohlo říkat, nebo se blbě vysvětlovalo před těma zásadníma článkama v Presley, kde se konečně ukázalo, že teda to, co říkal kdysi Vera o celé střední Evropě, tak platí i pro blízké okolí Veselí nad Moravou. To je, že minulostí české a evropské krajiny není les, ale trvalá mozaika lesa a bezlesí, jo, a jak teda ty velebené lesy, plíce velkoměsta, tak teda ty nelesní celky jsou si v tomto ohledu zcela naroveň. Takže to je prostě ta tradiční krajina, ale furt se prostě řeklo člověk, příroda. Teďka se najednou začíná, že vlastně je to ještě daleko silnější, to jsme věděli, že člověk je součást přírody a podobně, že jo. Věděli jsme, že jako lidi mají v sobě, že lidi mají v sobě nějakou podstatou člověka je příroda, že jo, to je Rousseau prakticky. Čili to víme od osvícenců. Zatímco teďka se začíná k tomu ještě říkat, no jo, ale podstatou přírody už je člověk. Zejména ty nový přírody. Najednou naskakují důkazy asi toho stylu, jako to je poměrně nový, nebo třeba já nevím, nějakých 10-15 let, jak ty širý amazonský pralesy jsou prostě indiánská kulturní krajina hluboko před Kolumbem. A jak ty ty areály jednotlivých druhů prostě odpovídají tomu, co bylo u jednotlivých kmenů populární. Jo? Čili prostě je to úplně normální kulturní les, čili tím pádem přesně ten omyl, který my jsme udělali v těch 80. letech s Moravcem, s Kolbekem, když se mapovalo potenciální vegetace křivoklácká. A když to bylo celý hotový, jak se ukázalo, že je to prostě tak, že kerej hajnej, říkal, hele, tady ty buky docela dobře jdou, tady budu pěstovat. To je ta potenciální vegetace. Jo. Na Šumavě tam to jako jde, jo. Jsou místa, kde se ta potenciálka, kde má nějaký smysl. Ale ku podivu ani na to Křivoklátsku, kde by člověk opravdu v nějaký přírodní dění jako jen tak jako jemně moderovaný člověkem věřil nebo doufal, tak ani tam to není, prostě je to všechno. Na některých místech, jo, ježí to zase. No tak jasně, že na některých, no totiž to je právě to. Já o tom za chvilku budu mluvit, to je ta iniciální fáze vyrovnávání se s chorobou je její popření. Nesamozřejmě, to přesně teďka to samý v Krkonoších znám, jo, ještě jsou tady místa, jo, načež se ukáže, že celý ty Krkonoše, vzdor, jo, že pouze dva typy lidí říkají, že v Krkonoších je nějaká příroda. To jsou ochranáři a developeři. Těm to prostě jako dobře jde pod fousy. Jo? A jsou ještě krásné kouty. Těch tady je, a jsou ještě podstat takových hotelů. Jo? A pak se člověk jako podívá a zjistí, že je to takové jižní město, no, jako víc do kopce, tak akorát to buď to do kopce nebo prší, jo, ale je to takový, nebo ta je prostě Vltava, jo, taková tak trošičku nižší a rozcouraná, jo, ale je to v podstatě suburbání, rekreační suburbání krajina, jakých je okolo metropolí, já tady se nesmí říkat metropole, že jo? Ne? No, proč jsou České Budějovice metropole? Ne, no že před každým barákem je metr dříví a okolo jsou pole. To já si myslel, že to se říká prostě jako 40-50 let, už to prostě asi vyčpělo. Ne, já ty, oni už opravdu ty... Tady se to každý
bojí říct. To dříví jsem tady neviděl, to je pravda teďka. Aspoň ne to jako ve vnitřním městě. No, takže prostě zkrátka okolo těch metropolí jsou prostě i typy suburbánních krajin, které jsou docela normálně rekreační, celý posázaný, že jo, třeba. Jo. No tak to samé jsou prostě Krkonoše. A stavět ochranu přírody na tom, že vidíme jenom ty ohrožené místa, tak potom vede k tomu, že v 1050 metrech jsou ovsíkový trávníky, které se nedají poznat od toho, co je okolo Prahy. Crepis bienis, Arenaterum dominanta, jo? Geranium pratense, jo? Na Hnědém vrchu. U Konoju, no tak to je taková výjimka. No jo, je to výjimka. A už to tam je, že jo? A bude se to šířit. Ale to je teďka hluboce přeskakuju z místa na místo, takže to se omlouvám a zpátky. Takže prostě zkrátka ta inovace toho antropocénu, která je jakoby v nás, je právě v té interpretaci, že vlastně už jako nemůžeme říkat, no ona ta příroda, protože už je to prostě tak hluboce kulturní, že o tom musíme mluvit tímž ústy o té kulturní i o té přírodní složce. Jo. Teďka co vládne této nové krajině? V podstatě tři velký krajinný procesy. To je to, co radikalizuje naší flóru. Je to jednak globalizace, jednak klimatická změna a jednak suburbizace a přilehlé procesy v krajině. Co dělá globalizace, to celkem jako víme, dokážeme si to představit. Jo, jmenovitě to je tak, ono samozřejmě, když člověk najde nějaký jako veselý ilustrace na všechno, že jo, ale jako zrovna teda s těma sakurama vysazenýma ale i v kulturní krajině, tak teďka jako se roztrh pytel, my to máme u nás na vesnici taky. Globalizace, první věc. Co ještě o té globalizaci? Jo, jasně, ještě jsem si spočítal, formanský vůz ujel za den asi 30 kilometrů. Čili za 3 dny jsme v Krims am Donau. Dneska jsme za 3 dny v Kvamišlu, což je začátek Kurdistánu v Turecku. Jo? A tam už jsou krásný kytky, který by velmi rádi. Tam je ten papaver Laceratum, třeba by se vám líbil. Ten má takhle ten má normálně jako větší mák, ale má to obrovský ty černý fleky. Jo, takže téměř černočervený, moc hezká kytka rozkladění, jen aby to nějaký šikovný kamionák se nechal ve cvičce. Teďka to je zase triviální, to bylo pro nějaký rostlinolékaře, který tomu nerozumí, vy tomu rozumíte. Vidíte z toho grafu, že průšvih není tolik s oteplováním v létě, ale zejména s oteplováním v zimě a pouze ze... Dneska je zrovna na to ten případ, že jo? A do toho padají i ty různý typy ročního chodu klimatu, vys ten průser teďka v Americe. To je strašně vtipný. Klimatický potenciál v minulých letech, kde to jsou Čechy, jo? Jestli to tam jako vidíte. Jo, i podle toho tvaru. Jo, čili tam jako teda ten kabernet dole na Moravě možná trošičku umělníka. Tohle, jo, a takhle to vypadá při vysokovém vývoji, jo. Z čehož teda ten Carignan a Aramon, to jsem jednou jsem to viděl flašku, jo. Nevím, jak to chutná, to jsem ani nevozil. Prostě tropické révy, jo. A taky je třeba vtipný ta představa těch,
tam jak je Karpáč, že jo, či tam je Sněžka, čili v tom městě Pec pod Sněžkou a v druhém městě Špindlerův mlýn, jak budou takhle místo těch sjezdovek, na těch portáškách, jo, jak to takhle zkrasujou. A tam prostě místo teda tý Viola Sudetika bude ten Brachypódion, jo. Tak budou takhle, no zkrátka, ještě tak pár stupňů průměrné teploty nahoru a už by se v těch Čechách skoro dalo bejt. Ale ono opravdu, jako miliardy alarmistických článků, co dělat proti tomu, aby to tady nebylo. Minimum článků, jak se s tím teda vyrovnáme, když to tady bude. Jak udělat ten jiu-jitsu chvat, jo. Například všichni sataličtí občané u nás ve vesnici začali pěstovat fíky. Révu to už dávno. No. Nejsložitější z toho je ten proces změny krajiny. Tohle jsou, jo, čili tohle je jenom vlastně, odkud ty lidi většinou jezdí do těch center, jo. Ale hodně to říká opravdu o tom, co už dneska ty suburbie jsou. Jo. Vlastně jde o zbytnění bývalý periférie. Za starých časů končila tramvaj, tam byla ta smyčka, u toho byla hospoda, drogérie, dvě ohrady z vlnitýho plechu a už začínaly pole a hruškový aleje. Jo. Dneska nám tohleto se rozrostlo a zároveň vlastně se urbanisti aspoň v Praze zuřivě snaží o hustý město a ono to furt nejde. Ono se prostě rozpěl, ta móda tý jako suburbizace je tak velká, že zasahuje i do vnitřků měst. Takže jeden prostě z těch jsou i tyhle ty Budějky, které jdou až po Krumlov. Včera jsem se na to velmi podrobně, to mi trvalo skoro hodinu, takhle jako koukal podle mapičky a podle, jak se tomu říká, street view, jo, jestli tam opravdu. No a je to v podstatě nějak jako takhle teda, co je ta suburbie, nebo periurbání prostor, jo. Vlastně suburbie je blbý, protože se člověk motá s takovýma těma satelitama, jo. Tak periurbání krajina třeba se má říkat. No, takže to vypadá nějak takhle, to říká, počkej, sádlo, neblbneš náhodou, tak jsem se podíval, teďka jsme v čem, jak se ta vesnice jmenuje, to tady někde mám, Horní a Dolní, co, Třebonín, no, jo, takže a teďka jako co tam všechno je, to tady mám někde napsaný, jo, tak jsem tak Třebonín mám. Stanici technické kontroly, velký autoservis, 5 nových jihočeských návsí okrouhlého typu. Jo, jedno, dvě jsou tam vidět. Pak má Ráj milovníků masa, Bikros, základní školu a mateřskou školu, kavárnu Original Afrika, což je tematická kavárna s příjemným posezením mezi africkými zvířaty. Hipsterizace českých zemí. Jo? Hipsteři celého světa, spojte se. Sběrný dvůr, turistický přístřešek u dětského hřiště. Nepřišel jsem na to, co to je. Kdo tam pro koho? Jo? Asi pro turisty. Půjčovnu raftů a fotografický ateliér. A typicky jedno smíšené zboží. Jo? Prostě se jezdí kupovat do hypermarketu. Větnamci mají otevřeno i o svátcích. Jo, ono se to jmenuje nějak česky, ale... To umějí. Je to možný. Mají českýho zaměstnavatele. No, dvoje boží muka. Z toho jedny v rozpadu, hospoda žádná. Jo, čili toto prostě není venkov. Okamurů je několik a jeden z nich je ten
Osamu Okamura, takzvaný Sam, který dělá takovou jako rozšířenou urbanistiku, a ten říkal, že prostě 20 let venkov je mrtvej. Jo, venkov neexistuje. Pozor, sociologové říkají, no počkej, to je blbost. Ta idea toho venkova, jo, idea ta je venkovanství, to existuje. To jsou ty babišovci. Ale to je idea venkova, jo. My selský buradi máme ještě svoji hrdost, mají. Ale reálně jako moc tak selský nejsou. Prostě půjčují rafty, že jo. A mají fotografický ateliér. To nakonec by mohlo být klidně teda u nás v Satelicích, to samý, že jo. Mohlo by to být v té Austrálii, jo. A kdyby tam někde, bych tam někde takhle jako loupnul palmu, tak je to úplně jasný, jo. Takže zkrátka ten hlavní krajinný proces, ty krajinný procesy jsou dva, že jo. Nebo jich jako několik. Tohle to rozlejzání periférie a vznik těch periurbánních struktur a jednak je to naprosto důkladná přeměna agrární krajiny na krajinu postagrární. Čili od sedláka, od tisíce sedláků na dvou, třech katastrech vesnic k jedinému sedlákovi, který akorát mačká tlačítko, takže je to spíše průmyslník. A to, co dělá, je spíše chemický a strojírenský průmysl, než nějaký zemědělství. A tomu odpovídá i proměna vegetace, kde prakticky asi i tady okolo Prahy už dávno prakticky zmizely segetály z polí. Jo? Kromě těch pár, kteří řekli, no to vlastně jako na tom Duderálu jde teda taky se začetými zuby, jo, blín třeba, jo, onopordon, konium, jo, z těch teplomilných. No, teďka co na to národ? To je Goro Bílý pes, to byl takovej seriál, při kterým moje žena plakala, tak si to pamatujeme. Toto je právě díl 12. Goro je zmaten. I jsem někdy takhle jako slyšel říkat, jako spoje se zmaten, jak Goro před Tokiem, jo? Tak to je ten případ, jo. Prostě zkrátka taková sociologická vsuvka, a jo, ale jsme v tom antropocénu, furt prostě musíme skákat z toho přírodního do toho kulturního světa. Takže první fáze, je to jako s tou nemocí, první fáze neznalost a případně přepisování na jiné jevy. Jo. Druhá fáze, popření extrazrůdně u Klause, že jo, prostě žádný globální oteplení neexistuje, ekologie není věda na rozdíl od ekonomie a takhle. Ale taky vlastně tohle ta poloviční perspektiva právě teda i u kolegů ochranářů. Přesně jsem se takhle ptal jednoho ze svých kamarádů, a jak vám tady jako jde solidárgo. No, no to není. A počkej, tady vidím žlutý pruh podle trati. No to ne, to není. Já se koukám na ty naturové biotopy. No to je docela průšvih, že jo? Protože za dalších 5 let už to může začít líst do rezervací. Další fáze je obviňování, falešné naděje, zoufalé skutky, bláznivá Grétka a podobně. Jo, kdo za to teda může, koho máme potrestat? A předposlední fáze je deprese, takovej ten environmentální žal, já nevím, jestli to tady taky jako je už v kurzu. To je strašný. Jo, prostě když na vás přijde environmentální žal, přijdete panáka, je to úplně normální případ alergizace na něco neblahého. A alergizovat se na něco neblahého je mnohem horší, jo, než se na to vykašlat. Až vás to opravdu jako zkosí. Jo. No a poslední teda fáze,
ke který se tak jako zoufale dostáváme, je zkrátka to tak jako akceptovat, protože opravdu v těch 90. když to začínalo, se říká, co máme dělat proti suburbizaci. No a během dalších 2 let se ukázalo, že prostě nic, že stejně jako proti věku není léku, podívejte se na mě, jo, tak prostě jako s tou suburbizací taky jako nic pořádného nenaděláme. Zkrátka je to nová forma krajiny poté, co se v celém mírném pásmu, včetně zemí poměrně málo civilizovaných, prostě v tom zemědělství od té tradiční formy přešlo k těm novým formám průmyslovým. Je to tak velký proces, že to musíme přijmout asi jako dinosauridi přijali začátek třetí hor, podle svého založení buď to vymřeli, nebo jim narostly péra a začali lítat. Jo? To druhý je lepší. Takže to je ten národ. No a teďka jako bude taková ta strašná věc, jo. Tak teďka, když člověk potřeboval nějaký jako velmi dobrý, robustní způsob popisu. Tohle to je jako úplný pokus, navíc je to v tom pitomém jazyce, tam asi není vidět nic, jenom teďka si řekneme, jaký mají být osy. Člověk by potřeboval jako dva popisy. Jeden přes člověka, přes ten sociální rozměr krajiny a jeden přes ten přírodní rozměr. V tom sociálním se vždycky říkalo, zeptejte se opět každého architekta a on vám řekne, no, soukromý a veřejný prostor. A to je složitější, pak je ještě poloveřejný a čtvrtveřejný a takhle, jo. Ale furt je to takhle prostě jeden gradient. A potom jsou takový ty, jo, a tím pokrojí celou krajinu, ne, pak jsou ještě takový ty hájky pro bezdomovce a křoví a takhle, s tím my si poradíme. Jo, čili to si klasická chyba v Matrixu, jo. Takový jenom prostě, jo. A když jsem třeba v lese, no, tak to je veřejný prostor a trochu soukromý, jako i poloveřejný, protože je tam ten hajnej nebo ochranář, jo, naprostý nesmysl, když jsem v lese, akor jako ve velmi hlubokém lese, tak je to prostor takzvaně vágní, který je bez pravidel. S tou výjimkou, že tam opravdu teda toho hajnýho potkám. Jo. A zkrátka to má tři rozměry. Jo, čili tady by prostě nahoře, dole by byla ta linie, jako v tom trojúhelníku, soukromý a veřejný, a nahoře směrem k té divočině, wilderness, by byl ten prostor vágní. Takhle to vypadá, když se to celý zkusí rozepsat. Jsou to všechno takové pokusy. No, jo. Rokle pro poustevníka to existuje, někde na Kokořínsku ještě existuje opravdu jako prostě lesní muž, který jednou za měsíc si dojde jako do samoobsluhy pro sůl, jo, pro pytlík rejže, aby měl jako hodně tohleto, a jinak prostě nedělá nic a živí se v přírodě, jo. No a takhle to prostě jako celý si asi můžete pročíst, podle barev je to podle toho, co je jako spíš toho vágního typu, co je spíš toho soukromu veřejného typu a co je toho typu. Oni tomu docela hezky říkají ty architekti, třeba jako deregulovaný prostory. To je deregulace. Jo, to je v podstatě symbol pro svobodu. Oni to slovo svoboda je takový divný, tak se říká deregulace. Jo, a někde uprostřed, a tohle je prostě tím vzniká jakési herní pole, ten střední, to střední políčko, ta šestnáctka, tak to je v podstatě ta úplně optimální příměstská příroda, kde si ještě člověk může udělat vohníček, aniž na něj někdo přijde, kde člověk může
zabivakovat, když jako zrovna k tomu má náladu, jo, kde jsou občas hodní bezdomovci, pač ty zlí už tam nejsou, pač je to takový jako polokulturní. Oni se o to u nás třeba v Praze třeba bezdomáči na v takový jako poměrně velký skoro džungli začali, aby si mohli zatopit, tak teda kácej, jenže oni kácej z těch dvojáků, vždycky nechají jeden. Jo? To není jen tak v půdu sebezáchovy. Prostě hospodaříčci, jo? Tam je každému jedno, oni především jako jsou trnem v oku, protože jsou to ty bezdomáči. Ale ten management, to je úplně jedno, čili opravdu prostě jako rozumí lidi. Jo? Čili oni mají tendenci tu svůj ekosystém spravovat opravdu po tom indiánským způsobu. No, čili takhle nějak prostě by vypadalo, už jste si to prohlídli. To samé je zase příroda, kultura a tentokrát nahoře kultura, vpravo dohole příroda, jo, a ten třetí rozměr, který tam zase chybí, je zkrátka ta ruderalita. Opět věc, s kterou žádnej krajinářský architekt, kromě Evy Jeníkový, kromě Kláry týhletý, Salcmanový a ještě asi tří lidí, neumí skoro nikdo prostě pracovat. Jo, ruderální, no tak to prostě musíme zbagrovat, aby tam nebyl ten nerovný terén, jo, a pak to něčemu sejeme. Takhle to zase vypadá, když se to rozepíše. Mně to ten smysl docela dává, nevím jak vám. Tak už jsem se aspoň obtěžoval popsat ty husy, za to se omlouvá, že napřed tím ne. Jo, a jde to zase prostě o ty extrémy jsou ty původní specialisti, takový ty fajnovky, typu Monezes, jo, superkulturní kytky, jenom vysazený a pečovaný, aby nechcíply, typu Gingo, a úplně emancipovaný ruderální kytky, typu jednoletých plevelů, no a takhle to jako teda mezi tím všude je, a opět jako na té šestnáctce v tom středu jsou takový ty kytky, které jsou dneska to hlavní v tom novém typu krajiny. Kolik je teďka hodin? 11:15. To už je? No, ještě až. No, teďka jako, jak se to projevuje? No, tak tou radikalizací, že jo? A teďka jako, tohle je stará versus nová krajina a modře je vymatlaný to, co tam zůstal, jo? To se tam prostě plně uplatní. Čili v té staré byla hlavně taková ta stará kulturní a přírodní garda, čili jednak ty fajnovky a jednak normální kytky, typu třeba popretiny, zatímco těch mazlíků, speciálně tady třeba v jižních Čechách, starý jihočeský sedlák neměl vůbec žádný okrasný kytky, ten měl jednu růžičku možná. Jo. I ta byla užitková, když se jde do kostelíčka, tak aby se teda, jo, tak tam měl prostě lily, aby se v obožím těle takhle jako tam dala do vázečky, jo. A jinak prostě tyhle mazlíci, to se tady vůbec jako nepěstovalo. Ty uprchlí sluhové míněný prostě okrasní kytky splaňující a běženci míněno kytky, které přišly samovolně na nárazníku, typu většího máku už někdy prostě v tom neolitu a podobně, tak těch tady vlastně zdaleka tolik nebylo. Zatímco teďka se to prakticky prohodilo a většinu té krajiny tvoří právě tyhle ty typy. Tady možná ty Budějovice jsou ještě fakt takový docela malinko jako hezky vesnický. Jo. Čili tady to možná není tak ostrý, jako okolo té Prahy. My třeba, já třeba, když jako najdu Euforbiaci Parisias,
příroda, jo. O dvou lokalitách vím přímo na katastru naší vesnice. Čili tam se to prostě už nějak během těch 80. let, na začátku 90. když jsem tam přistěhoval před těma 30 lety, říkal, tady už je to všechno úplně vylikvidovaný. Ne, nebylo. Až teď je to vylikvidovaný a bude to ještě horší. Jo. No, takže to je prostě, takže se to prostě prohodilo a redukovalo. Tady to teda vidíme a trošičku taky teda vidíme, k čemu může být takovýhle trojúhelníkový uvažování. Toto jsou kytky, které jsem si vypsal okolo naší vesnice v linii další budoucí dálnice. Už tam budeme mít tři. To jsou ty, které se jako nemusí psát, když jdu terénem. Čili toto je ten základ. Jo, samozřejmě se to bude lišit, že jo, vy tady třeba nebudete mít falkárii, já ji tam mám, ta tam furt ještě tak nějak jako je, jo. Ale to není, to je tou teplomilností a nikoliv mírou suburbizace. Asi zbytečný, abych to takhle... Ty tam ještě nemáš senecího inekridens. Mám, ale není ho tolik, to ještě píšu. Není úplně všude, jo. No, to jsme asi už nějak říkali, jo, tohle je z toho starého, co jsem říkal na tom Botanospolu. No, takže prostě jako záměrný introdukce, to je jasný, problémy jsou taky asi celkem jasný, že jo, že zastoček musí celý posuzovat v celém tom historickém kontextu a ten historický kontext, tady naštěstí není Adélka Pokorná, že mě vynadala, ale prostě jako ono to opravdu jako není tak ideální, jak bychom si to představovali jako s těma znalostma té archeobotaniky. Jo. Je to samozřejmě stokrát lepší, než to bylo v 2012. Jo. Do té doby jsme to úplně stříleli. Jo. Fakt, že jsme se jako moc nemejlili. Ale teďka už to jako je docela doložený. Ta archeobotanická databáze je mimochodem přístupná. Normálně si to člověk nějak asi napíše, čekejte, jak se to jmenuje, ale asi si člověk normálně napíše archeobotanická databáze a ono to na člověka vypadne a pak si tam člověk může listovat. No, a tak ty ostatní věci jsou celkem jasný. To je zase, co najdete v Presleyi, jo, jak to teda, já už jsem vlastně ukazoval, záměrný, nezáměrný typy, zavlíkání, čili takový ty drivery, ty síly, který to říděj, co tam je zajímavého. Sbírkový pěstování, to je tam kvůli tomu, že je fakt zajímavé, jo, to okrasné pěstování, to se vždycky jako něco napěstuje a pak je to v celé, ve všech vesnicích. Když toto sbírkový, to je jedovatý v tom, že tam prostě nějaký bláznivý botanik si něco prostě ve své zahradě, takže je to potom třeba jako v pěti zahradách botanických, v celém kontinentě. Jo. A přesto i z toho impaciens parviflora je zářným příkladem, jo, může prostě vyletět docela silná invaze. Výsadby do přírody, no to je samozřejmě naprostý peklo, že jo. Zase na jedné straně musíme bojovat proti firmám typu Planta Naturalis. Na druhé straně musíme jednat pečlivě a smiřovat se s firmama typu Agrostis, jo, Marie Straková, že ta aspoň je schopná udělat opravdu autentickou lokální směs, jo, akorát, že ono to je strašně, strašně jako náročný a drahý, takže jako lecos teda úplně nefunguje tak, jak bychom si přáli.
No a na třetí straně jsou potom takový jako drobný místní, takový ty jako guerrilla gardening, jo. A občas je nějaký ten bláznivý skalničkář, typu, co bylo teďka, já nevím, jestli tady třeba jako nesedí, ale ne, to byl nějaký Brňák s tím, s nějakým ceterachem, nebo něčím takovým, ceterach Javorké, že jo. A pak se jako při, když jako se na něho klekli a začali ho mlátit, tak on přiznal, že to tam nejspíš asi teda zase sám před 20 lety, a že už se to nepamatuje. Možná jsem si to vymyslel. Je to prostě přesně na úrovni nějakých takových těch drbů. Mám to prostě od Dani Helky a ten to má ještě od někoho, ten to má ještě od někoho. Jo? Ale rozhodně to není úplně vymyšlený. Prostě ty lidi takhle opravdu, že fungují. No, lesnický myslivost, rekultivace, vůbec netušíme, co se do těch rekultivací dává. Jo? Když přijdete někam na to, to mě určitě zde přítomný profesor Eros dá za pravdu, když člověk přijde někam na to Mostecko nebo Sokolovsko, tak tam to prostě vypadá opravdu, jak prostě, když vzali slepýho sirotka, jo, a ten takhle jako tahal z klobouku latinská jména, podle toho, že tam takhle sázeli, jo. Olše sklečí třeba. Picea omorika plus acerta tarika. Cokoliv prostě. Jiné důvody splanění, to je často pro ty staré kytky. Třeba když je to jedovatý, tak to jako těžko tomu říkat, že to je plodina. Výsadby, okrasné pěstování, jo, a tak dále. No. S okrasným pěstováním, to je samozřejmě teďka jako šlágr, když se podíváte do aditament, tak tam jsou o tom rozsáhlý pasáže, kytky, které jsou novým typem plevelů, které přichází a šíří se v okolí různých těch hornbachů. Jo. Loni takhle jsem právě jako viděl takovou jako divnou, to je Pohanemura, to není Pohanemura, ale tyjo, to je nějaký agrostis. Kříženec Agrostis a Pohanemoralis. Muhlenbergia Mexicana, prosím vás. Ale už pěkně zapěstovaná, ne nějaký hornbach, jo, tam by člověk hned, jo, ale prostě jen tak nějaký takový, nějaká opuštěná zahrada, jo, no a prostě to tam přišlo s nějakým miskantusem, který mezi tím buď to vychcíp, nebo tam ještě byl, nad tím člověk mávne rukou, jo. Miskantus, no, to je krásná. Teďka už jako přicházíme do úrovně anekdotické. V Praze na ostrově na Maninách je betonárka. Majitel betonárky musí tam být, protože prostě uprostřed města musí být aspoň jedna betonárka, protože by bylo šílený dopravně to prostě tahat z okraje. Takže nedá se nic dělat. A ten majitel je navíc slušnej, ekologicky myslící člověk. Takže tam udělal takovej val a osadil ho. A všechno, co tam zasadil, jak je to v tom super ruderálním prostředí, jak mu tam spadělo. Takže tam jsou teďka porosty Miscanthus sinensis. Ale na 300 metrů daleko. Je tam budleja všude, je tam kornus serice a takový ten zlatý, jo. Prostě nádhera, jo. A těžko mu říkat, jako my vám to tady, jo, prostě vy jste se dopustil, ne, on to, jo. No tak to jsou přesně ty, jako peripétie toho jemného antropocénního vztahování. A celý to samozřejmě souvisí, prosím vás, s velkým dalším ještě tlakem, to jsem možná ještě měl říct na úrovni toho, té klimatické změny, a to je všeobecná hipsterizace. Prostě aktivisti jsou mrtví, je to dobře, oni byli takový nesmiřitelný. Teďka je každý jako hipster a dělá to tak jako,
Tak už jako, já, pokud aktivista škodí, tak škodí z nenávisti. Zatímco hipster škodí jenom z nudy. Jo? To je vždycky jako lepší, tam se to jako dá vysvětlit. Jo? No, tak teď, když se to celý dá do tabulky, tak co jsou ty hlavní případy, které jsou tam vyčerveněné, že jo, pravěk, raný středověk, ty hlavní drivery byly prostě mimoděk se zemědělstvím, jasně, to jsou právě ty vlčí máky a koukol a Cirzium arvense a podobně, který a tato studnice je, zdá se, dneska už vyčerpaná. Poslední případy tohoto typu byly nějaký ty 30 až 50 leta, pokud si takhle jako uvědomuju, dvě kytky, a sice Senecio Vernalis a Consolida Orientalis. Jo? Žádný z nich není smrtelně škodlivý. Trochu si dojde na čas. Jo? Ta středomorská studnice už je prostě opravdu už jako udělaná tohleto. A jiné antropogenní procesy, těch je taky hodně, a to je kvůli tomu, že u spoustu těch kytek prostě nevíme. To vypadá strašně podezřele. Jo, zrovna ten koukol, je to hezký. Je to vyšší než to obilí. Jo. Je to jedovatý jak svině. To musí dobře vědět, že to k něčemu je. Čili tam může být fakt jako spousta toho a i analogicky, co kdysi říkala paní učitelka Osbornová, že takhle jako se bavila s Egypťanama a ty velmi dobře věděli, co mají za plevele na svých pozemkách a věděli to úplně, věděli to jako zahradník, nikoliv jako bojovník proti plevelu. Jo? Prostě tohle to je do polivky, tohle je stůně koza, tohle to je proti tchyni a takhle. Já mám hodnou. A potom ten pozdní středověk, raný novověk, že jo, tam se to mění, začíná to okrasné pěstování, který od té doby jo, jede až do dneška. Jsou to prostě nějaké pseudočísla, když se to sečte, tak víte nesmysl, ať spousta těch kytek je totiž, to je právě případ z toho 126-124 antropogenní procesy, ono se to překrývá. U spousty těch kytek je několik těch důvodů zároveň. Jo. No a druhý jsou ty jedlý plodiny, no tak to je jasný, že jo. Prostě celá ta indiánská znalost se filtrovala přes Španělsko do Čech. Tý raný moderně to už mizí, všechny ty, co se dalo pěstovat, tak už se pěstovalo z toho užitkového, ale přicházejí ty jiný antropogenní procesy opět, což jsou zase ty různý jako jedy a přadní rostliny a takhle. V pozdní moderně najednou ten průmysl, to je úplně jasná věc, že jo, to by člověk i jako šacova, že ho takhle bude, no a dneska teda hlavní ta hybná síla je to okrasné pěstování. No, proč se nedala hranici pozdní středověk, novověk, archeofity, neofity? Protože je to nesnopné, právě to, co jsem tam už předtím ukazoval. Ona ta reálná, to samozřejmě zajímavá věc, jo, a já jsem teda dlouho špekuloval, jak vyhovět obecným sympatiím ke Kolumbovi a k tomuhle tomu, že ono to nefunguje. Prostě to je právě to, že u spousty těch kytek nevíme, prostě přišlo to někdy mezi Karlem IV. Jo, a 30-letou válkou. A to ještě z té doby, jako kolik je těch, no tak prostě nějaká Opava od opravila, 4 nebo 7 malých stran od Čulíkový, jo. No ale jak to vypadalo, tadyhle prostě v Horní Lhotě, jo. To tak nějak, jako tam se, jo, čili tam je prostě, to byly takový kulturní centra, čili tam opravdu prostě pokud někde, byla možnost pěstovat melouna, no tak on hned prostě běžel, jo, na Pražský hrad, říká, císaři, tady máš melouna, to je naprosto skvělý, já jsem to žral v Itálii, tady máš prostě od toho semínka, jo, no tak jako dobrý, jo.
A čili prostě tam je opravdu takový jako prostě pásmo, velký pásmo nejistoty, který to právě takhle jako balí dohromady do jednoho období. Jo, takže teďka poslední už tyhle ty, že jo, tady už jsou takhle ty běženci jsou jako jasný, to už jsme probrali, uprchlí slouhové. Prosím vás, také ještě jeden krásný typ běženců, který teďka je, já jak už stárnu, tak už chodím akorát jako po Praze a čumím do země. V environmentální depresi, takhle od hospody k hospodě, jo, prostě se to. Kytky, které přinesli turisti na škrpálech. Jinak to asi být nemůže, zejména poté, počkejte, já vám ji ukážu, dichondra, tadyhle ta vpravo. Takový svlačeček, téměř bez květů, vypadá to jak nějaká fialka třeba, jo. Je to tropický, takový subtropický, jak Florida, Nový Zéland, jo, není, nevím přesně teďka, kde je to původní, jo. A je to prostě jako kytka takovejhle chodníků. No já jsem si pro ní zašel pro děvku. Kde můžou být takovýhle kytky? No na kampě, jak jsem šel na kampu, seděla tam a těsně vedle ní sedělo katapódium, nebo těsně, tak asi jako prostě 50 metrů, nebylo to z té samé galoše, jo, 50 metrů od toho sedělo katapódium rigidum, což je zase středomořská záležitost, kde si taky člověk říkal, sakra, ale ta by tam mohla být, no tak tam je, tam najednou takhle, asi jako to, ten stůl, ale nahusto. Taková malá, vypadá to jako Poa Anu, ale asi to ze Středomoří znáte. No. A k tomu prostě dalších, já nevím, třeba 7 kytek, jo. Plná Praha, Herniária, Hirzuta. Jo. A ještě tam něco takovýhleho, no. Ne, už to nebudu. Když to tady máme, příšerná květina, kterou propaguje teďka kolega Vojík, který se jí hodlá proslavit, ten Stachys Byzantína. Já jsem mu to teda nevěřil, že to je kytka, která ráda splanil. Říkám, no tak splanil všechno. Pak člověk přijde na invalidovnu, tam asi jako prostě 3 tyhle ty sály, takhle jako prostě plný tyhle ty kytky, na tom sekaném sídlištním trávníku. Jo? Byla tam dost velká zdrojová populace, čili ten propagule pressure tam byl jako velký. Jo? No ale pak už to prostě dala sama. Jo? Je to úplně normálně prostě jako bílý, je to vidět na ortofotce. A těsně vedle toho verbascum bombiciflorum, to už se nám do katalogu nevešlo, pač to už je z loňska. Ty loňský už jsme nepsali, tak tam bude až jako příště. Jo, zase z nějakých ukrasnejk, ale do čeho se vrhla? Krásné stanoviště. Ekologické zelené pásy v tramvajový dráze. Dokáže, ona dokáže být jenom takhle malá. Nějaký středomoří. A ještě je tam možná verbascum olympikum a možná kříženci obou dvou, ale tam už jako nějak opravdu, že to je. Ty vyděděnci, no to jsou prostě ty expanzivní kytky, čili prostě kytky, které jako jsme vydědili, protože už se k ním chováme, jako by byly invazní, ale oni jsou to naše, že jo. Kopřiva a podobně. Když jsem teďka to pořádně natvrdo dělá Kuba Těšitel a Irena Axmanová, momentálně teda Brňáci, a je to celý teda jako velmi zapeklitý, je to zapeklitý jednoduše proto, že rozeznat domácí násilí je vždycky složitější, než takový to jako od neznámého člověka. Prostě násilí od vlastního příbuzního, to se vždycky jako blbě. Jo? Když se nějaký neznámý chlap mě sežil s vačerou, no tak je jasný, že to je trestný čin, jo? Když byl neznámý.
když jsme o tom, když jsem o tom teďka z celý Vánoce, jsem o tom prudce uvažoval a jako kousek kapra, kousek myšlenky a ne, namatlal jsem o tom asi 10 stránek teda a různě jsem to tak jako klasifikoval a teda jediný vtipný, čím jsem si jistý, co je ta nejhorší expanzivní kytka. S tím největším opravdu ekologickým impactem. No, kopřiva, takhle, Lamagrostis. Jo, a ještě jedna. No, kleč, že ta úplně zrušila AO systémy v Krkonoších. Tam, kde v 70. letech, jo, to se měl ještě Kandaháry, byly takovýhle prostě klečičky, jo, a mezi tím byly ty bohatý nardéta s těma jestřábníkama. Tam je teďka puntryhel, kopřiva a nad tím jsou 4-metrový kleče, jo, který vyčešou všechen ten sníh. Jo. Jasně, že furt zůstávají ty místa s těma polygonálníma půdama, které jsou opravdu hluboce glaciální a hluboce nestravitelný i pro globálně oteplenou kleč. Jo. Ty jako zůstávají. Ale všechno okolo toho, a do toho už normálně jde smek. Jo? No a za chvilku to bude smrčina. Čím se to teda jako krásně vrátí do doby před prvním odlesněním jako, a vznikem těch jako holí, že? Ale to my nechceme. Jo? Čili to opravdu je prostě kytka, která je si nějaký transformer, jo? Čili kytka, která mění prostředí, no tak ta kleč teda úplně parádně. No a poslední věc je teda spoura robotů, no to jsou prostě ty kytky, ono se tomu říká anekofity. A myslí se tím dvě věci. Jo, že nevíme, odkud jsou, se tím myslí. A to jsou dva případy. Buď to je to případ, jako je Echinochloa, nebo Senecio vernalis, že jenom se nedokážeme dopídit, jak vypadal původní areál. U toho Senecio vernalis je to zvlášť takový divný. Ani v tom Iránu jsem, někde možná v tom Kurdistánu bych se dokázal představit, jo? Ale prostě to je mezofilní kytka. Jo? Čili to musí být nějaký podivný východní hory, ale odkud teda čertví. Jo? A ta Echinochloa čertví asi byla tady jako normálně původní všude. Jo? Ta by takovou věc dokázala udělat. Jo, ale to není ten případ jako druhy, který opravdu prostě jsou to nový organismy. Klasicky se říkalo, podívejte se, Viola Vitrochiana, že jo, tam má 4 tatínky, jo, Lutea altaica, Tricolor, Cornuta, jo. A jejich jako teda, jak se tomu říká, jo, tak plozením, ne, počkejte, na to je nějaký pěkný, no prostě jako povstali z jejich hříchu, prostě povstala ta krásná naše zahradní macežka, tak to se vždycky jako prostě říkávalo, jo, ale... Plody hříšné lásky, to je ono, plody hříšné lásky, jo. No, ale teďka jako Eragrostis albensis, že jo, nový druh, který popsali jako endemitní, páčím do žádného toho jeho amerického, jako, z kterého to povstalo, neseděl. My jsme ještě pořád ze zbabilosti nechali symfiotricha tak, jak jsou v květeně a v klíči. Je to podle mě je to naprostý nesmysl. Co funguje, jsou ty takový ty jako ala Nový Belgii, super Nový Belgii, ty pražský fialový a superlanceolatus, což jsou ty moravský pozdní bílí, jo, silně klonální. Tak ty rozdíly tam vidím. Ten zbytek, už na to koukám asi 10. rok a furt tomu nerozumím, a zejména teda některý ty typy opravdu, že nedokážu v té přírodě vůbec jako prostě najít. Jo. A navíc teda tam může být 120 jiných. Jo. Paž, teďka, jak to celý vzniklo? To je přesně ten antropocén. Jo, chodí po prérii s Old Shatterhandem a když ví nějakou hodně divnou kytku, tak ji sebere. To je první selekce. Jo, v té populace vemu tu nejvelkokvětější.
Potom to odtáhnu do Holandska, tam to pokříž, tam to napěstuju a iniciálně pokříži. Druhá sele, druhý síto. Třetí síto odvezu do Čech a tam si to ty babičky takhle jako mezi sebou vyměňujou, jak se jim to kříží. A čtvrtý síto, když to splaní a udělá to ty velké populace, které už jsou potom jako v té přírodě samonosní. Jo? Takže není divu, že když se tohle dá zpátky tomu, jak se jmenuje ten pán Semple třeba, tak a nesou, že jo? Oni jsou dva. No, tak oni mají takovýhle očiluk a ne, s tím nechceme pro nic mít. Nic podobného v Americe neroste, no bude by rostl. Stejně zábavný může být potenciálně i Solidago canadensis. Když člověk vidí tu obrovskou variabilitu, vidí takový ty krabatý listy, které vypadají skoro jako rugózum, kdyby do toho bylo přimíšený sekce, jasná, jo. Ale prostě podivnost. Občas je to na jemné úrovni taxonomické. Říká Mandák, že Pinus strobus se chová v celé Americe zřejmě velmi tiše a skromně a pak jel kolem nějakého lesa, jo, a tam prostě byla ta invazní svině. Jo? Prostě pochopitelně, že opět ten zahradník nebo lesák do Čech přiveze tu, která se dobře vidí, no ta je bezvadná, ta tady krásně půjde. Jo, taky, že jo. Pak ty druhy umělej chluk, že jo, z nich vyniká třeba, když uvidíte někde v přírodě takový strašně pěkný Anthemis tinctoria s takovýma květama, s takovouhle lodyhou. Jo, tak to je jedna z těch svině, to dobrá indikace. To by se mělo povinně do těch umělých luk přisívat, aby ty botanici jako potom neříkali. Jo. Si vás na Střeleckém ostrově roste Salvia pratensis. Akorát, že jo. To tam naseli, když při té poslední zahradní úpravě. O těch nymfe a zahradních růžových leknínech, tak tam dokonce i jinak velmi přísný Dani Helka, jo, tomu říká jako nymfea spokult, nebo něco takového. Jo, pač se to zase prostě balik úplně jako hybridních polypotvor. Cerastium maureri. Všude. To je hybrid mezi tomentózum a normálním arvenzem. Jo? A jsou i hnízda, kde jako opravdu jako najednou prostě naběhne obrovská variabilita ve špindlu. V peci ne, ve špindlu, jo? Tam prostě každá kytka jiná. Tam jsou jako zelenolistý, širokolistý, úzkolistý, malý, dlouhý, úzký, prostě. Tam opravdu, že ta evoluce, jo, prostě evoluce v přímém přenosu, jo. No a tak dále. Rajčata, prosím vás. Už jsme je dali z casual do naturalizet. Ale víte proč? Protože oni se začali, to není jenom těm globálním botem, jasně, že jsou ty teplý zimy. To ne. Většina toho, co na těch náplavech teďka roste, jsou ty maloplodí. Tam je Solanum pimpinellifolium krát normální lykoperzikon, krát možná ještě něco, co já nevím. Jo? To jsou ty drobnoplodí. A ty totiž zrajou čtyřikrát tak rychle. Jestli je máte na zahrádce, tak to víte. Jo? Čili oni to prostě jako suše stihnou. Jo? Když to takový ty masitý, ty se s tím cicmají, on přijde první mráz. Jo? Aglimonia procera. Další kytka. Já nevím, co to tady roste. V Praze, jakmile je zahrádkářská kolonie, tak je tam úplně jako procerétů, jo. A asi se to nedá poznat od tý normální. A jsou takový prostě zmasivní. A je to evidentně, že to jako nejsou původní populace, pač ta korelace prostorová s těma koloniema je úplně jasná. Já myslím, že jsem asi na konci. Jo, jsem. No, tak prosím vás, fakt, že to pište, jo.
to je přesně ono, jo, tak ta je prostě jako, člověk musí trošičku jako být jako detektiv, jo, když jako vidíte, že zatím je ta tyčka. Tak to prosím vás nepište. A pokud to napíšete, tak tam napíšte, byla u toho tyčka, jo. No ne, jako můžeme být zcela adresní teda tady. Já jsem hledal u té zaniklé vesnice, kde byla ta tůja, aspoň nějaký obrázky, se to jako někde neuvidím na tím, jo. Protože tam, ačkoliv to bylo, dokonce i oni navíc teda takhle, jako v to, ani v těch aditamentech se to neudělá, jo, jo. A, no ne, protože, jo, fakt, že to musí úplně pečlivě jako napsat, ano, bylo tam 7 takhle velkých, jo. Ale to tam bylo. No, věřím, že jo, ale z toho... To. Ne. Já jsem to teda s tím formulace nepochopil. A viděl jsi originální zdroj, jestli to není to, že to překrouzlo do aditamentu, ale jestli jsi viděl ten originální zdroj, to jsem neviděl. No nic, tak v každém případě my jsme si to vykorespondovali, už to tam je a pohoda, jo? Jo, ale prostě, a takových, to je jenom, co mě teďka napadlo, protože tě vidím, jo, takových případů, Honza Prančl, že jo, který seká jeden druh za druhým, prostě takhle pilnýho člověka, aby pohledal, jo. No jo, jenže je tam prostě jenom kytka, jo. A já tam, a není tam prostě výslovně, jo, spláně, ale věřím, že jo. Ale věřím. No, no tak jo, tak všechno, děkuji za pozornost. Tak děkujeme. Že velice bereš toho France Veru. Ono jo, určitě... Ježiš, to je úplně jasný, že ho neberu. Oni se mě taky vrhli a roztrhali. Jo, takže nebereš ho tak úplně dogmaticky. On správně konstatoval, že ten vliv byl. Vysvětloval si to hodně divně těma... bizoníma stádama jako v Prokopském údolí, to je samozřejmě nesmysl. No. Jo, daleko dogmatičtěji beru třeba Roldu, který to viděl přímo na té Sibiři nebo nějakým předuralí, jo. A právě jako říkal, tak tam je zapovědník, kde nikdo nebyl od cára, jo. Páče to v takový řiti, že co by tam dělali, když kolem je normální tajgy jako hodně, no tak prostě oni na to kašlou, jo. Ani lév od vodky tam jako prostě není, jo. A přesto, jako to není ten homogenní les, jak si ho kdysi představovali naši předkové a učitelé, jo. Ale je to takový prostě děravý a ty nelesní kytky tam normálně můžou fungovat. Jo. Ty flašky od vodky. Dobře, tak další. Dobře, a co je nějaká predikce? Jak to? Jo, co vlastně my s tím, že jo? No, takhle, takže prostě predikce je, že to, co se jednou zasvinilo, to už se špatně odsvinuje, jo? Budeme se muset snažit intenzivně, kde to jenom trochu jde, o jakoukoliv formu oligotrofie, čili živiny pryč. Jo? Ta hlavní diagnóza je, že jako je to celý prostě tak přeživinovaný, jo? Že prostě jako je potřeba hrabat, pálit, pást, prostě všechno, že je potřeba, to říkáme už jako 50 nebo s tím začal zase Eros, že jo, jako kdyby se sakra nerekultivovaly ty výsypky, to je daleko, jo, každý ekologista blázní prostě z toho, že výsypky vznikají, ale daleko horší je, že oni zanikají,
a sice zanikly těma rekultivacema. No a takže tohleto. Člověk se musí, asi to jsem říkal v souvislosti s firmou Agrostes a podobně, musíme se smířit tím, že budoucností velké části ochrany přírody bude takové zahrádkářství. Ono už to trošičku jako je. Celá ta věc je, teď je to systém totem a tabu. Neděláme louky z ekonomických, ale z ekologických důvodů. Klaníme se jim, to je ten totem, nesmíme tam dělat některé zásahy, například hnojit nesprávně, to je to tabu, jo. A je to furt to nejlepší, co se s tím dá dělat. Samozřejmě bylo velmi zajímavé mluvit třeba s majitelema bud v Krkonoších. Jo. Bylo jich málo, jo. Nejsem sociolog, abych tam takhle jako prostě běhal od dětka k dětkovi, jo. Ale říkal, aha, jasně, no to by bylo bezvadný mít tady barevnou louku a ne ten pitomej, jak tomu říkáte, šťovík alpský, jo. No my ho herbicidujeme, jo. Oni ho herbicidují, on opravdu ustupuje a to tenkrát udělala s Frantou Krahulcem ta Anka Bucharová, že tam prostě obrovský rozlohy, to je jak Václavák velký, jo, dominanta po herbicidu, ale dneska je tam suchopír, Carex steulata, jo, takovýhle prostě normálně z toho udělali a mezi nimi takový mrňavý ty šťovíky, jo, prostě to už je jak, jo, jak se tomu říká, taková ta rýma, když chronická, jo, to už prostě jako zůstane, jo, ale oni to jako od té doby síknou, jo, a normálně se z toho stala prostě oligotrofní louka, jsem na kvíle oči. Tam se to jako opravdu povedlo, no nicméně prostě ty boudaři říkají, jo jasně, květnatá louka, to by bylo bezvadný, no co jako myslíte, já jsem rád, když mi sem chodí takový lidi, kteří tohoto ocenějí, jo. Jako nevěděl byste o nějakém ochranářovi z té zprávy chápu, který by nám o to něco pořádně řekl. Já nevěděl, no. Oni mají svých starostí asi dost, no ale prostě jako vidět, že ta bůle v tom lidu, jo. A to je opět ta hipsterizace. V 70. letech by nikdo nic takového neřekl, jednak protože těch luk tam ještě bylo dost, ale zejména, že jako květnatá luka, nuleca, to si na chleba nenamažu, jo. Když to teďka už jako... To, jo, a tyhle ty jako, takovýhle jako akce od přímo jako tolerovaný anebo podporovaný ze zhora a iniciovaný ze zdola. Jo, fakt, že jako jich je daleko víc, než si člověk normálně myslí. Jo. Jsou prostě celý, jako, řekl bych, nové ekosystémy, jo, který si prostě někdo vymyslel. Jo. Pač se mu to líbilo a funguje to. No, takže takhle jako... Já jako trošku navážu, já si myslím, že se budou teda všichni hlavně ty pěstovanci pořád dále, jak odběhrávají... No, tak asi jako vypadá, no, protože jako samozřejmě, že bude bezvadný, když se nám podaří prosadit, aby nepřišli, ty kteří zlobějí, aby nepřišli do obchodu, jo. Tam já překvapilo, tady mám se i poslední tabulce, no ty v tom poslední slovci, že jsi neměl vyžucený ty kytky, co se šíří podél silnic. Jo, že je relativně málo, to jsem si myslel, že třeba, že by byl vyžucený. Kdyby jsi se nezeptal, jako jo, kdyby jsou teda... No to asi jo, ale já jsem tam snad, já jsem to neměl jako samostatnou kategorii, pač ono to šíření podle... No to je takový divný, jo. Podél silnic, jako, jestli přímo v tom štěrku, to je něco jiného, že jo, teďka třeba jako jsou v Krkonoších hlavní problém, jak jsme zjistili, je s šířením ne okolo těch bud, ale právě okolo silnic,
kde se to ještě v 90. tam ještě byly ty babičky s kosou a ty to také jako nějak jako vyžínaly, jo. Když to teďka je tam prostě 5 metrů kopřiv, jo, a v tom právě už teda jsou tyhle ty nepůvodní vitky a právě s tím oteplením a s tím šířením kytek ze zdola a taky asi z Polska, jo, najednou tam začíná běhat právě Solidago canadensis. Já jsem měl spíš na mysli ty slanomilní. Ty slanomilní, ale to je takový roztomilý. To je takový roztomilý, to je málo. No jako, samozřejmě, že tý pukcinélie a tý spergularie je hodně, jo, ale těch druhů je málo. Je to zajímavý ten, ale ono to asi jako nebude nijak dál pokračovat. Prostě kolem každé silnice bude takhle jako štráfek, jo, a tam tyhle ty potvory budou. No. Místo, kde by spasty nějaké na čekanku kolem silnice. No. Ještě nějakou takovouhle, jo, a teďka už jsem to poměl, co jsem to chtěl, ještě nějakou takovouhle divnou, no, nevím, no, jasně, mohlo to tam taky být, asi se mi to křížilo zase s jinýma kategoriema, tak jsem to tam jako nějaké z toho důvodu natal. Koukal jsi, když jste dělali tak natal na geografický původ, jestli tam třeba je nějaká jako změna, prostě, jako teď se bude mít obchodovat ruské, tak ty azijský budou chodit mít než nějaký. No tak dokud byly, ono samozřejmě blbý je, že kromě jehlíka a někoho z Ostravy, já nevím, jestli to nebyl tvůj táta třeba, nebo takhle, tak nějaký chlap z Paris. No, Kilian, tak to byl ten Kilian. Tak jo, tak kromě tohohle z toho tam jako se o tom moc jako neví. Jo. Ale je jasný, že tam prostě na těch hrudištích ostravských, tak tam byla půlka krivýho rohu. Jo. No jasně, ale to se vlastně nevyslal, ale se spíš teďka vidíš prostě z Jermány za posledních 30 let. No, za posledních 40 let vidím tu změnu, že se začalo herbicidovat dráhy, že jo. To teďka dělá u nás ten Pepa, levím zase jména. Kutlvašer, jo. A já nemám o čem psát. Všechno je to pryč prostě. Jo. Hele Jiří, ty si trošku mávnou rukou nad Miscanthus. Já bych se ho do budoucna bál. No, to je taková třtina přelišní. No, samozřejmě. Já jsem mávnu rukou nad možností odsoudit zlého ekologistu, který to tam vysadil, že mu to opravdu jako, jo, těžko u něho předpokládat tak silné ekologické cítění, aby tam teďka jako přišel a všechno to vyžal a zahubil. Jo, to prostě neudělal. To je jasný. A tam právě jako je vidět, že ta potvora jako to prostě údajně to, co se pěstuje a prodává, no, tak je nějaký hybrid mezi chynantys. To je ten X giganteus, no, jasně. A ten zaprvé teda... Oni tvrdí, že je sterilní. A to se může prolomit, že jo? To se může prolomit, ale on především, zatímco ten sinensis kvete už někdy tak v srpnu i v červenci, tak tenhle ten, pokud vykvete v říjnu, tak je to dobrý. No. Jo. Čili tam bych si skoro myslel, že to skončí asi jako případ Artemisia a Verlotoru. Jo? Je to klonálně, že se to udržuje, jo? No, ale nekvete. Já si myslím, že to bude problém někdy. No tak až začne. Jako on to problém je i takhle, že jo, to je právě případ na tom Valašsku, kdy si toho, jsme si to nezávisle všimli jako dva botanici, jo, že jsou tam prostě dvě pole, kde člověk prostě jede podél Bečvy, jo, a teďka tam jsou prostě miskantéta, tohohletoho giganta, jo, což teda byla právě energetická plantáž.
která se dílem neujala, potom on zkrachoval, rozvedl se, odstěhoval se do Číny, jo, a zbyl prostě miskantus a ten tam tak jako mře. A když přijde ta správná povodeň, a to půjdeš do Olomouce. Nebo do Přerova teda. Jo. Takže tohleto samozřejmě průšvihy jsou a tohle ty věci člověk musí tak jako... takových kytek bohužel je asi jako teda být. Jo, já už vím, co je další průšvih. Další průšvih jsou kytky, to jsme si nikdy nevšimali, které jsou na sečených trávníkách. Jo, tam byly trošku, no jasně, no tak je tam prostě sedmikrátská pampeliška, tím to končí. Jo. A teďka najednou se vyloupávají kytky, které buď to už někde byly, jo, typu třeba ve středních Čechách, nevím jak tady, na každém, v Pardubicích, úplně na každém trávníku je velká populace obou digitárií. Jo? Jsou tam setárie. Jo? Vůbec tyhle ty kytky s tím tropickým metabolismem, ty samé teďka jako panujou. A kdyby jsme to vzali jako postaru přes ty fitocenózy, jo, tak tam se nám prostě zprasklo několik svazů dohromady a udělali takovej jako novou supergrupu, jo, kde jsou právě všechny tyhle ty kytky s těma běžnejma, i třeba původníma plevelema typu Chenopodium, jo, dohromady. Jo. A to je taková nějaká strašně jednak jako konkurenčně dobrá, jednak běhavá a jednak ekologicky strašně jako variabilní, pač to jde od kukuřičtejch polí přes ruderály až po tyhle ty trávníky, prostě grupa, jo. Taky je teda velmi vtipný, to je zase taková jako sociologická analogie. Co jsou ty největší svině? Jsou to jednak mladí borci, mladí gangsteři. Jo? On sice jako moc střílet neumí, ale střílí strašně rád, takže už jako zabil 4 šerify. Jo? A říká, ty vole, já zabiju každýho, jo? Prostě mi to je za chvilku, jo? Mě bude patřit celé město. Jo? A pak ho buď to někdo zastřelí, nebo on se uklidní a ožení se a takhle. Jo? A druhý jsou ty starý svině, který to tady mají obšancovaný, který dělali plevelé, už když tady coural kopčem s Veverčákem. Jo? Artemisia vulgaris, Chenopodium, Betula, konec konců, Takalamagnosis epigeos, jasně, že jo? Ta tady musela být za těch mamutů, tu silágo, že jo? Co takhle asi rostlo na těch sprašových dunách. Jo? A tyhle ty, jo, a teďka jako tenhle ten dům vyrát, jo, těhle těch prostě jako ostrých hochů moderních a těhle těch jako starých zkušených, to je ten oříšek, jo. No, v Krkonoších ještě jedna kytka z těch trávníků. Plný Krkonoše teďka začínají vejt a ona se bezvadně šíří. Prosím na 7 palidů, to by člověk neřekl. 7 palidům se rozroste, vyničí mladý travičky pod sebou a pak tam přijde chlap se sekačkou, takhle to požne, nafragmentuje to a takhle to prostě, jsem to viděl, takhle prostě běhají ty růžice a sekaný, jo, a padají okolo do trávníku. A opravdu jsem už jako viděl místo, kde prostě nebylo, kde to byla normálně suše dominanta. Tak zase, no tak, no ještě bude, jo. To jsou horší věci, když se dumpali dům, jo. Třeba dopadnou volby, ale... No, tam taky kandiduje stará slině. No, vič, já jsem... Já jsem bych chtěl ani naznačovat. Ještě nějaký otázek. Ale já myslím, že tady nezaznělo, no. Jak často vysejvají
v těch různých směsích naše původní pětky. Ty jiný genotypy. To je ten Agrostis. To je ta firma Agrostis a ta planta Naturalis. To je přesně ono, jako kupte si, že jo. Pravá moravská lůka. No, a jestli jste, jestli jste z Moravy a bydlíte v Praze, tak si tím můžete uživit vzpomínky, jo, na svůj rodnou Břeclav. A ty kytky jsou stejně z Holandska, že je to jedno. Jo. No, to je ještě horší, samozřejmě. No jistě, to je jako... Já myslím, že ten Agrostis si nějak jako úplně zavr. Ne, ten Agrostis je o třídu lepší, protože jistě, ten je o třídu lepší, protože opravdu jako je schopný jako udělat regionální směs, jenže aby firma nezanikla, aspoň trochu vydělávala, no tak fakt je se občas jako teda dostane to co tak když nám vysely vysely okolo kláštera Anežky České v Praze moravskou směs, tak jsem ani nepíp, protože jednak se to neujalo a to, co se ujalo, no, tak tam prostě tak to asi člověku docvakne, když tam vidí linum Austriakum, že to není jen tak. Jo. Čiže tam to nevadí, ale někde v Povrtaví, jo, no, takový to jako prostě, tak jsem tam měl za chatou takový kopřivy, no tak jsem to vyherbicidoval, pak jsem tam zasel. Pojďte si, jaký jsou krásný kytky. Tak to je to samé kůže. Tak, ještě někdo nějaký dotaz. Tak, asi ne, tak děkujeme, Jirko, ještě. Já děkuju taky. Omlouvám se za všechno, co jsem způsobil.